Na konzultace mi chodí klientky, které mají jedno prso menší, druhé větší. A říkají, co kdybychom nedělali modelaci, nezmenšovali to větší prso a pouze do nich vložili různě velké implantáty. Nejsem úplně příznivcem tohohle řešení a myslím si, že nedává hezké výsledky. A vysvětlím vám proč. Představte si to tak, že ten větší prs, dejme tomu na pravé straně máte větší prs, který má větší objem, ale zároveň má i větší povrch, větší slupku, větší obálku. A do té větší obálky byste v podstatě chtěli dát menší implantát. Co se stane s větší obálkou, když do ní dáme menší implantát a na druhé straně, kde je ten prs malý, to znamená, že má menší objem, menší obálku, dáme do něho velký implantát, co se stane s těmi prsy? Ten prs s tou větší obálkou a s menším implantátem dál bude takový unavený, takový prázdnější, protože jsme ho vlastně míň naplnili. Zatímco ten prs, který je menší a dáme do něho větší implantát, tak pomocí toho většího implantátu dojde k velkému naplnění té obálky a k velkému objemovému přírůstku v tom prsu. Tím pádem ten prs bude daleko pevnější, bradavka většinou vyskočí výš a celkový vzhled toho prsu bude úplně jiný než na druhé straně. Proto, tak jak jsem říkal, nejsem úplně zastánce toho, že dorovnání stranové pomocí různě velkých implantátů dá hezčí výsledek než redukce toho většího prsu a vložení víceméně podobných implantátů. To, o čem se teďka tady bavíme, samozřejmě není věc, když přijdete a ty prsy jsou pouze lehce rozdílné. To znamená, že třeba ten objemový rozdíl je někde kolem 20-30 ml až do 50 ml a ty prsa jsou stejně formovaná. To znamená, mají stejně podprsní rýhy, mají stejně vysoko bradavky, jenom ten objem je trošku jiný. Podobně je to i v případě, když je například jinak formovaný hrudník. To znamená, že většinou na straně, kde je srdce, ten hrudník je více vyklenutý, zatímco na druhé straně to prso je tak trošičku zapadlé a tak to prso můžeme dorovnat tím jiným objemem, třeba jiným profilem. Tím dojde k doplnění toho objemu, který ten hrudník vzal. Ale v případě, pokud přicházíte s jedním prsem jinak formovaným než s druhým, to znamená, že skutečně ta obálka toho prsu je větší, že ten prs je povislejší, že má níž bradavku a na druhé straně ten prs je krásně tvarovaný s bradavkou na správném místě, pak vložení většího implantátu do menšího prsu a menšího implantátu do většího prsu nebude fungovat. Je to cesta, kdy vám vytvořím jedno prso krásné, ještě hezčí než bylo, protože je krásně zvětšené, má nádherný tvar, bradavka tam, kde má být. A druhý prs pak bude unavený, i když objemově stejný s tou druhou stranou. Takovým pacientkám, takovým klientkám já říkám, vy musíte dozrát. Oni dozrají, to znamená, že si nějaký čas vyzkouší, že ten prs skutečně není úplně optimální a pak přijdou na modelaci, eventuálně redukci toho většího prsu tak, aby jsme ty strany co nejvíc připodobnili. Když bychom vzali takový příklad z běžného života, tak si to představme tak, že máte na jedné straně, kde je ten prs menší, tak na té straně máte oblečení velikosti S. Zatímco na druhé straně, kde je ten prs větší, máte oblečení velikosti L. Pokud do toho L-ka dám ženskou postavu velikosti 34, tak ty šaty na ní nebudou padnout. A když zase do toho malého prsu dám velkou ženu,
tak opět to nebude padnout. A my chceme, aby ten výsledek byl dokonalý, aby ty prsa vypadaly perfektně. Takže my potřebujeme do toho menšího prsu dát tak akorát, aby vypadal krásně. A ten větší prs, ty větší šaty, celé přešít do co nejpodobnější velikosti, jako jsou na druhé straně. A do té velikosti pak vložit ten implantát, který tam má být a který má být tak velký, aby to bylo co nejvíc podobné, aby to takzvaně hrálo dohromady. To si myslím, že by mělo předcházet, nebo to by mělo probíhat při každé konzultaci, tahle úvaha, že ne vždy je dobré řešit stranový rozdíl pomocí velikosti implantátů. Velikost implantátu se vyplatí pouze u případů, kdy je ten rozdíl do 50, 60, max 100 ml a přitom ty prsa vypadají stejně. Není tam víceméně pokles na jedné straně větší než na druhé. Ten objem je o těch 100 ml jiný. 100 ml není moc. Zkuste si doma vzít skleničku, do skleničky si nalít 100 ml a to se rozprostře na celé té ploše toho prsu. Není to velký objem. Čili korigovat stranový rozdíl u zvětšení prsou pomocí různě velkých implantátů se podle mého mínění vyplatí pouze u prsou do cca 100 ml objemu, které jsou ty prsa pěkně tvarovaný. To znamená, že nejsou povislé. V momentě, když ty prsa vypadají každé jinak, mají jinak šířku své báze, to znamená, že ten povislý prs je širší než ten na té druhé straně. Pokud ty prsa prostě nehrají už před operací, pak bych vůbec nezvažoval korekci toho objemu pomocí různě velkých implantátů. V ten moment si myslím, že by mělo zaznít, že ten větší prs potřebuje přešít. Potřebuje z těch velkých šatů udělat šaty, které jsou tak akorát, aby to hrálo s tou druhou stranou. Všechno ostatní je pak kompromis. A ten kompromis nedělá dobré výsledky.